Takže lidi, už jsem doskakala. Já taky. Takže jdeme na to. Já. Jsem si vyčetl koně, jak jsou bláta. Jo, právě. Kam jsem položila? Takhle. Nožičky mu děláme. Šrup. Počkejte, ale já jsem něco. Takže šrup, autole, z toho. Hej, můj se jmenuje Artur. Můj taky. Ne. Tak moje se jmenuje Arturica. Tak já, můj auto. Autole, nech toho. Arturice. Tak můj už je očistěný. Já se ještě vyčestu vlásky, protože mě vadí. Já se dělám třeba člověk chce udělat. Já už si sundám tu helmu, protože už mě vadí, už mě baví z toho hlava. No mě taky právě. Jak jsme jezdili, tak nám skákala. Že já už jsem, si to oblíknout, takže já se vám hned ozvu. Ahoj.